Já vás zdravím, lidi. Máme nějakých 7 hodin ráno. My jedeme na závody s Pájou. Čekám na něj momentálně. Jedeme do Soběslavy na pionýr závody, což je první letošní video vlastně. A když to tak vezmu, tak je to video po delší době, nebo po delší. To říkám vždycky, že to je video po delší době. Uvidíme, jak bude v Soběslavi. Na internetu psali, že má být bláto, že bude jasný bláto, že bude. Ale co jako, třeba tam bude sníh, já nevím, tady taky napad. Takže si zkrátíme čekání a napíšeme si tady toto. Play. Tak co, on to dobře napsaný. I jako 4. Je to bomba, takže až mě upete kolem. A hlavně dejte odběr, ať vám nic neuteče, protože tenhle rok pojedeme pecky. To jako každý rok vlastně to slibujeme a pak je z toho kulový, no. Co už. OMG, Pavel je tady. A já si tady vezmu věci. Naházím do huta. To je zamčený, zalíkrovaný samozřejmě, Pavel mě tam nechce pustit. Čau Pavle. Mi tam nechceš pustit od auta. Točím samozřejmě. Se musí. Ale tohle musí dozadu. Aby se neřeklo. Tak vás tady ani takhle, no, takže jsme páně nahraný. Bude. Co se děje? Nic. To je standard. Ne. To nevadí. Tady to jde. Ty jo, a co tady veze? Přilbu. Tak. No asi můžeme jet, no. Cesta ubíhá. Já tady mám nealko klasicky, protože samozřejmě nic jiného nepiju. No, Pavel, kdyby jsi aspoň nelhal. Pavel spokojený. Říkal, že si dáme snídani v McDonaldu, já teda asi nebudu, aby mě to nějak netrápilo. Vzal jsem si sluchátka sebou, aby jsem byl v pohodě, protože jsem koukal na rozhovory s jezdcema, co jezdí jiný závody. A ty říkali, že si berou třeba sluchátka, aby byli v pohodě, když jako se si pravil ten závod, aby nemysleli na sračky. Tam je něco špatného. No a já jsem si je taky vzal a pustím si tam asi parkány, nebo já nevím, něco takového, no. Jedeme do McDonaldu vlastně, kde si Pavel dá snídaní. Já si to dávat nebudu, protože jsem nějaký ospalej, moc jsem nespal. Bohužel jsem šel na pivo zase, no, klasicky, což vás asi nepřekvapuje. Mnozí to již poznáváte. A pro ty, co to nepoznávají, tak se nacházíme v Soběslavi už. Takže my nejsme Soběslavi. Pechyni, ty vole. takže jsem to pěkně dojebal. V Soběslavi ještě nejsme. Aha, ale dobrý. Ale můžeš potom točit ten most. Takže Bechyni, samozřejmě, jasný. Pro ty, co to poznávají, tak jsme v Bechyni, říká Pavel. No, já jsem se splet trošku, no. Auta je rouková. Lázeňské město. Pěkně koukáš. A je pohřební služba. Takže jedeme po železničním mostě nad řekou Lužnicí, která se nachází tamhle. Je nějaká vyschlá. Jak tady se to fotí nějaký frajer. Podívej na to. Tak, teď jste mohli vidět, jak dlouho tam budem. A jestli jste to neviděli, tak se ani nedivím. Ale teď už jsme popravdě v Soběslavi. Tam. Tady trať, nějaká nová hala, tady nebejvalo. To jsou nezvyky, podívej na to, už jsme tady. Takže my zaparkujeme a den to vybalit, přihlásit se a tak dále. Hele, holky Red Bullové. To bude pěkný. Možná si dáme energeťák, uvidím. Přejímkama jsme prošli. Milan může z klasikách, takže je to bomba. Jo, Milane? Mám radost a tady jsme dostali odslečen. Od Red Bulleček. Jo, dostali jsme energii na závod. Ale tady ještě máme i čaj. Teplej. A nemáme hrneček. Teplej čaj, Pavle. Teplej čaj. To jak ty? Jako Milan. Ha, děkuju. Tady mám Pavel Krám. No tady je moje klasika, no. To je taky můj. A jaký Pavlu? Je frajer. Jo, jo, největší. Občerstvení. Občerstvení, já tady mám čajík. Ještě si dojdu pro room a pak půjdem na track walk.
Uděláme pěkně, pěkně. Dobrý, dobrý, děkuji. Pěkně akurát, ty máš kelímek, kde je. No, já to mám ještě, no, tak tam trošku. Ještě mu přilej a my si jdem projítáť. No, tak to děkuju, no. Tak. To se zebleju někde. Takže, my jsme už na trati, podívat se. Pěkný to tu. A pěkný, podmáčený. No, tak tady to je pěkný, tady to na mě působí hodně zajímavě. Když už já se polil. Tak tady nevím, panečku. Co, Pavle? Tady bude pošušňáníčko pěkně. No. Bahní jelíčko tady. To bude, až do toho je dopadne a bude v tom vymletej. Vyjezdí se tady koleje. Solidní. Takže ty jsou takový rozjížky, něco jako trénink. A jak můžete vidět, počasí, že to možná bude na sněhu. Uvidíme. Padá to zatím statečně. Před chvilkou začalo, ale už se stalo. Takže každopádně minimálně bude víc bláta. Rozjezdilo se to a brutální. Pavel teď jezdí, no. Pak budou nějaký záběry z hlavního závodu. Vyštudej sobě, Slav! Takže probíhají přípravy na start. Takže Milanovi pitva. Bude to probíhat tak, že oni za chvíli přiběhnou, odejdou pryč a pobíží sem. Tak to je dobrý dělat. Můžete se pojďat. Tak je to dobrý, Milan projel první kolo, tak snad se mu vede dařit. No, trošku se nám zhoršilo počasí teda. Máme sníh na optice. Tak trati, blíž na úsek na louce, ale jako když to vidím z dálky, tak určitě to bude brutální masakr, takže jako uvidíte sami.
ty podmínky na trati jsou velmi náročné. Tamhle to vidět odpadný stroje. Problémy. Bojuje taky, ale vypadá to, že nemá zatím dostat. Absolutně nevím teda, kolik už ujeli, ale Milan stále jede. Vypadá to, že furt jede, jakože nezastavoval vůbec. A teď fakt zblízka bylo vidět, že má ohnitou brzdu zadní. Ale na tomhle terénu si myslím, že ji absolutně nepotřebuje. Abych pravdu řekl, tak vůbec nevím, co z tohohle vlogu vyleze, no, což to je jedno. Teď sedím v autě, abych to nějak zhodnotil, no. Ještě zbývá, teď tam nevidím na tu časomíru, ale typoval bych to tak 25 minut do konce závodu. Milan stále krouží, na jakém místě to nevím. Na Louce je to rozbahněný jako kráva. Takže tam se bude jakoby uslit, no, takže uvidíme, jak to dopadne, no, tak snad to odjedu, no. Řekni dojmy po jízdě. Vyjel jsem závod, tak jste mohli vidět. Docela brutus. A v prvním kole jsem ušlap zadní brzdu, takže přední nebrzdí. A ono v tom bátě, nebyla ani moc třeba. Když jsem se to zvyk, jelo se opatrné, ale co? Dojel jsem do cíle. Motor jde výborně. To musím říct, Pavle. Nevadne absolutně vůbec. To jsem já, že to ne. Fakt, že to fakt jede líp, než to jezdilo. Masakr. Budete záležitě na speciálech. No, já jsem to v průběhu jízdy jako si toho všim, že Milan nemá brzdu. A jako nevěděl jsem, netušil jsem, že to bylo prasklým lankem, no, tak. To je prostě smůla, no, dá se jiný. Pavel jde na start a najede mu to. Musím asi roztlačit. Tak Pavle, pak. Mein Gott, už to ale jelo. Tak to na startu dámhle, ne? Ježišmarja. Takže rozjížďka speciálu jede, ale Pavel asi nejede.
Pavel. Ještě jezdí a ty už nejezdí, že je to možný? No, nejde to. Nejde? Trpěl jsem toho strašně, teda objel jsem dvě kola sotva za 4 hodiny. Dobré. No. Vyzdal tak 4. Co? Vyzdal tak 4-5 kol. No, vystál jsem se pak strašně, teda byl, tak jsem si říkal, to nemá cenu, a fichtl jenom křičel a kolo se netočilo. A jsem pořádně nepopojil spojka, no o té ani nemluvím. Tak. My se teda loučíme. Jo, loučíme se. Se sněžením. Tohle jsme dostali dneska. Jo, to já mám taky tamhle. Ale to máme, až pojedeme na to. Na závody, na pionýrech po světě, tak si koupíme karavan. Přesně. Jsou tam pěkný docela, no. Ale co už, no. Počkej, kam to dáme. Tady to dáme. No. Takže Pavle. Co bych na to řekl? Řekni, ať dělaj odběr. No jo, dejte odběr, palec nahoru samozřejmě. Musíte to sdílet taky, rozšířit mezi lidi. To je samozřejmě. No. No a můžete se těšit někdy v budoucnu na další video. Tak čau. Čau.